Čau lidičky, já vás zdravím u tohohle tutoriálu, druhého tutoriálu, jak se udělat na Minecraft vlastní texture pack. Budu vám ukazovat, kde si to stáhnout, přes jaký program a tak. Program na to budeme potřebovat paint.net, co si napíšete do Google paint.net download. Stáhnete a půjdeme na stránku, se bude jmenovat Texture Packs, neboli Texture Packs, tak se to jmenuje. Tak otevřeme si internetový prohlížeč. Otevírá se nám internetový prohlížeč a půjdeme sem do Google, napíšeme Texture Packs. Texture Packs. Minecraft Texture Packs. A dáme tady to druhý. Minecraft Texture Packs. Na to klikneme a zobrazí se vám tady to Minecraft Texture Packs.com. Najdeme si nějaký texture pack. Nevím, třeba nějaký si tady najdeme. Tady vůbec nevadí. Nějaký tu plácneme. Třeba tento. Klikneme na toto jméno. Takhle vypadá texture pack, ale takhle texture pack nebude vypadat, ale my se ho úplně zlepšíme. Tady dáte download a tady se vám to stahuje. Počkáme, až se vám to stane úplně. Tak. Buď se vám to dá do zipu, nebo se vám to dá do WinRARu. Je to úplně na vás. Tak. Vypneme se internetový prohlížeč. Tohle si můžeme všechno povypínat. Tak, a tohle jsem nechtěl vypnout. Nevadí. Dáme dokumenty. Neboli zapneme si internetový prohlížeč. Dáme tady to. Dáme stažené soubory. A dáme zobrazit ve složce. Tak. Tohle se nám otevřelo. Ukážu vám, co je v tom packu všechno. To je ten pack, jak takhle vypadá. Můžeme ho potom taky upravit podle svýho. A teď budeme upravovat tento pack. Dáme Assets, Minecraft, Texture. Tady jsou texture packy. A něj dáme třeba Particle, nebo Particles. A takhle budou jmenovat partikly, blablabla. My můžeme potom upravit. Tak tady budou bloky. Doporučuji vám tady si nastavit střední ikony, neboli největší ikony, neboli tak, abyste to viděli. Malé ikony, potom střední ikony, velké ikony. No. Já bych nejraději dal tady to. Najdeme si tady sword, neboli prostě si tady najdeme nějaký diamond sword, neboli tak něco. A potom musím stáhnout takový program, aby se to tam ukazovalo. Tohle. Nebo vypadá portál. To budou bloky. Tak. Takhle potom budou vypadat nějaký zombíci, color map. A tady jsou fonty. A tohle můžeš jít spát? Tak zásnu a vypnu. A tady si najdeme nějaký fonty. Tady to, jak to vypadá, blablabla. Si potom můžete udělat. Tak, tady GUI, tady ten GUI. Minecraft. A Mojang, když se na to načítá. Background, panorama. Blablabla. Ten book, jak vypadá kniha.
jak bude vypadat ta kniha, widgety a takovéhle věci. Tak, teďko to si můžeme taky potom nastavit. Si všechno můžete tady potom nastavit, ale já vám ukážu jak. Takže tady si nastavte hlavně crafting table, nebo creative nebo a tady dáme tab inventory. Tak a tohle vám ukážu. Tab inventory. Neboli jak vypadá tabs. A nebo tab items, tab search a tab inventory. Tady to vám ukážu. Tohle si necháme otevřený. Dáme si to do malého rozlišení. Otevřeme si paint.net. Vložíme tam tento soubor, tím pádem jdeme sem, tab inventory, neboli dáme soubor, nový, a dáme nějaký pixely. Teďka nevím, kolik to může být pixelů. Nejsem si tak už jistý. Ještě jsem tam nějaký dal. Tak, myslím, že tak. Dáme tady nahrát soubor. Dáme počítač. Takhle si to dáme na plochu. Dáme plocha a vyjmenujeme si tab inventory a dáme otevřít. Tak. Teď si to přiblížíme a takhle to vypadá. No a jen tak pro ukázku vám tady ukážu, jak třeba si tam něco napsat nebo tak něco. Tady si můžete třeba napsat, tady si vytvoříte nějakou věc, třeba tady to. Takhle. A tady si můžete potom tady napsat, že YouTube. Takhle. To si uložíme automaticky. A uložit. Jmenuje se to tab inventory. Dáme ano. A OK. Ukládání tab inventory. Otevřeme. A bílá plocha, nechápu proč. Prostě otevřeme si zase paint.net, to jsem trošičku pokakal. Tam tady to. Tab inventory. Teď otevřeme. Tab inventory. Kopírovat a nahradit. Takhle tab inventory. To uděláme nějaký čmárání. To je moje technické dílo. Teď si to můžete potom upravit a potom vám ukážu tutoriál, jak si to upravit ještě více. Třeba takhle si můžete různé věci upravit a potom vám můžu ukázat nějaký tutoriály na to. Takhle si to přemístíte, kopírovat a nahradit. Potom si to takhle vymažete. No a texture pack, co jste si stáhli, tento fantasy. Napíšete procento startu, procento autopedant, procento.
tečka Minecraft, assets, assets, tady dáme, myslím, že server texture pack, nejsem si taky jistý, myslím, že server resource pack. A teď dáme tady to, co jsem si tvořil. Tak. Otevřeme si Minecraft, hry, Minecraft, počkáme chvilku. Tak, počkáme, až se nám startne Minecraft. Tak, dáme si tady třeba YouTube, play a dáme play. Tak, počkáme. Tak, počkáme chvilku. Tak, už se nám to spouští. Chvilka strpení. Tak, už nám to spustilo. Dáme options, resource pack. Option resource pack. Jo, my tam máme music celý. My to máme v zipu a my to musíme odzipovat. Takže vám to půjde. Já to teďko nemám odzipovaný, proto mi to nejde. Jak vidíte, mám tam takový zip. Extract do... Vidíte, už tam nemám zip. A jsem tam měl zip, proto mi to nefungovalo. A dělám tam prostě žádný slažky, protože jsem tam měl zazipovaný. Takže půjdeme zase do Google, kde jsme si to stáhli. Zipu koš. Vypneme si Minecraft. A teď by vám to mělo jít. Protože jak jsem já měl takový ten zip, protože to je zazipovaný, proto mi to nešlo. Tak proto to nešlo. Tak. Tak. Stáhnete si ten texture pack. To je on. Stáhneme si download, stáhneme si ho. Otevřeme si ho. Otevřeme si toto, otevřeme si ten texture pack. Jak jsem vám ukazoval, tak si tam něco i upravte podle vašeho ideálu, jak se vám to líbí nejvíc. Skopírujte si to, za to dáte všechny soubory. No a počkáte, až se vám všechny soubory tam přemístějí. Bude to chvilku trvat. Tak. Kopírovat to nahradit. Tak počkáme chvilku. Tak, počkáme chvilku. Tak, už se nám to tam spustilo. Teď stačí, abych že to takhle bude ono, takhle dám hry, spustíme Minecraft, zavřeme. Tak. Tak, napíšeme tam IT, jako YouTube, play. Tak.
počkáme. Mělo by nám to jít. Protože já přesně nevím, jestli jsem si to... Já tam mám hodně Minecraftů. Já tam mám hodně Minecraftů stažených, takže... Vidíte, nemám to tam. Protože asi chci ještě kouknout, jestli se zadával toto přesného umístění souboru. No. Takže všechno to jsem dělal dobře. Já tam jenom nemám umístění souborů a podle data, proto mi to nejde. Protože já mám jiný Minecraft, tohle je Minecraft, testovací Minecraft. To jsem otevíral, tak to musím pojmenovat. Minecraft test, aby jsem si to nepletl. Ty testovací Minecraft, to jsem vyeditoval a proto mi tam nemám app data. Takže vy na normálně Minecraftu napíšete tady procento a to data procento, dáte do .minecraft, dáte server resource pack a váš resource pack si tam dáte, no a ty picture packy si můžete můžete si je upravit na tom paint.net. Potom si otevřete ten paint.net a musíte kliknout na to levý nahoře, takový ten úložiště, tady to, takovou složku, otevřít. No a vy si tady vyberete buď plochu, nebo kam si to dáte. No a vy to vyberete, teď si to upravíte, vložíte to tam a máte to jednoduchý. Texture pack si můžete potom vlastně upravit. A tak, já vám ještě ukážu, kde přesně si upravit ty jméno vlastního texture packu. Tak, server resource pack, to je zde pojmené třeba mine. Vlastní texture pack, otevřeme to. Tady je pack, to si upravte ten pack taky. A jak bude vypadat váš texture pack, si upravte taky. Tady je potom pack formát 1, tam se potom dejte 2 nebo 1, assest, Minecraft, lang je blablabla. Já bych tohle všechno smazal, necháte tam USA, NAUSA, na vlastně texture packu, text bych nechal takhle a texture. A tady si to můžete potom poupravit podle vlastních ideálů. Tak, doufáme, jestli se vám tohle video líbilo. Já vím, bylo takový zmatkový, ale doufáme, že jste to pochopili. Pokud chcete udělat druhý video, tutoriál na tady to a ještě lepší, tak mi můžete dát vědět, pokud budete chtít udělat lepší video, jak udělat HD grafiku a jak udělat luxusní třeba 3D grafiku a na to, tak si mi můžete napsat, stačí mi dát like a odběr a natočím druhý video. Pokud se vám tohle video líbilo, to nech like a odběr a můžeš to i sdílet a napsat hezký komentář. Tak jo, rád jsem natočil pro vás tady to video a můžeme se rozloučit. Čau.